Dobrý večer. Na pozápasové tiskové konferenci po finále MOL Cupu vítáme trenéra domácího týmu Pavla Hovtycha. Dobrý večer. A na úvod ho jako tradičně poprosíme o zhodnocení dnešního zápasu. No, bylo to první poločas, to bylo hodně taktický, ani jedno mužstvo nechtělo udělat chybu. Bylo to koncentrovaný hlavně na obranu, s tím, že druhý poločas jsme šli do vedení. Po brance jsme měli ještě další velkou šanci Rondičem, bohužel jsme neproměnili. Soupeř nás pak z jednoho takového breaku potrestal, vyrovnal na 1-1. Každopádně ten zápas pořád byl otevřený s tím, že rozhodla bohužel fatální chyba samé brankaře, to se občas stává, pak se hrál otevřený fotbal, ale už jsme vlastně góla nedali, takže jsme prohráli. Díky za zhodnocení a teď už k dotazům novinářů. První dotaz, jak jste viděl zákrok Frýdka na Malinského, kterého přezkoumával i videorozhodčí? Tak ještě jsem to neviděl, mám jenom informace od lidí, co to viděli, i z klubu, i vlastně kameramanů, i z televize, a podle všech informací to měla být jasná červená odchod Frýdka ze hřiště, ale byl tam rozhodčí. Co vidíte jako klíčový moment utkání? Byla to neproměněná šance Rondiče na 2-0? To vidím jako klíč. V tu chvíli jsme hráli velmi dobře, soupeře jsme nepouštěli do ničeho, byli jsme kompaktní, měli jsme tam svoje breaky, mali na to parádně Rondičovi nachystal, Rondia to uklízet umí, ale golman Heča byl dobře postavený a trefil ho. Myslím, že to byl klíčový moment, pokud chcete vyhrát zápas s takhle těžkým soupeřem, který má podporu, tak musíte jít do dvougolového vedení. Věříte, že se oklepete a účast v pohárech vybojujete z ligy? Tak čekají nás teď dva těžké zápasy s mistrem a vícemistrem. Je tam i nějaké omezení, samozřejmě v zápase se Slaví. Někteří hráči hrát nemůžou, Kuchta tam má zdravotní problém, Valuta tam má nějaký zdravotní problém. Každopádně tohleto, řekněme, čekají nás dva těžké zápasy, my v nich odvedeme zase maximum, co bude, a uvidíme, jestli to bude stačit na čtvrté místo. Baráž už vlastně máme jistou, pevně věříme, že do Evropy se dostaneme. Další dotaz. V sektoru Sparty opět visel transparent s nápisem Wild Lives Matter. Máte k tomu nějaký komentář? Nemám čas sledovat, co se děje v prostoru kotle Sparty. Další dotaz. Už v neděli nás čeká zápas proti Slavii, tak s čím do něho půjdete? Tak my máme zítra volno, hráči si sem přijdou udělat individuálně regeneraci, některý odechnou, říkám, nemůže hrát Baluta Hromada z důvodu toho, že vlastně jsou zde ze Slavie. A my od pátku se začneme chystat na Slavii s tím, že hrajeme doma, určitě budeme chtít odehrát dobrý zápas a hrajeme samozřejmě s tím nejtěžším možným soupeřem, hrajeme s mistrem, ale my jsme chtěli být v šestce, přáli jsme si to. Jsou to výborné zápasy pro všechny naše hráče. Dneska samozřejmě zklamání je velké, protože cítíme, že jsme byli krůček od velkého úspěchu a velkého zážitku. Bohužel Slaví Sparta, my se nachystáme na neděli. Další dotaz. V základní sestavě nenastoupili Kuchta ani Nguyen, tak z jakého důvodu? Tak Kuchta se včera na tréninku při takovém lehkém otočení se mu zvrtl kotník, takže mu to do rána nateklo přes veškerou snahu našich lékařů a fyzioterapeutů. Momentálně je out a uvidíme, jak rychle se to bude léčit. Úplně bych řekl zákrok, kde se jenom otáčel s balónem, tak když šlápneš v lese někde přes kořen. Ale řeknu tak, to je fotbal, k tomu přicházejí netypické věci, samozřejmě Kuchta nám chyběl hodně, i když musím pochválit Rondiče, že dneska vedl dobrou práci a až na ten zbytečný zákrok závěru nám hodně pomohl vepředu. S tím, že, co tam bylo to druhý jméno? Nguyen. Tak u Filipa to bylo jasný, my jsme deklarovali dopředu, že máme dva velmi dobrý golmany, Milan Knobloch od začátku šel poharovou cestu, vychytal nám zápasy jak s Teplicema, tak na Slovácku, tak v Olomouci,
Od začátku jsme jasně říkali, že prostě Milan bude chytat, dokud budeme v poháru, on ten pohár sem prostě přivedl svýma velmi dobrýma zákrokama, takže proto chytal i dneska on. A uvidíme samozřejmě, že Filip je nachystaný na utkání a teď to byla situace, řekněme, pohárová. Až opadne momentální zklamání, jak budete vnímat tu pohárovou jízdu až do finále v letošní sezóně? No tak vždycky jsou tam dva, že jo, je tam jeden finalista, druhý finalista, pohár může mít jenom jeden, rozdělit se to nedá, takže vždycky je tam jeden, který je zklamaný, dneska jsme to my, ale už jsem říkal hráčům před začátkem, že celý realizační tým je pyšnej na to, kam došli, co dokázali za tu sezónu a jaký odvádějí prostě výkony, takže hráli jsme finále, bohužel jsme na pohár nedosáhli, samozřejmě zklamání tam je, ale už před zápasem jsem říkal hráčům, že klobouk dolů, že jsme to dotáhli sem a chtěli jsme víc, nemáme to. Trenére, dobrý večer, na úvod krátké hodnocení toho utkání vašima očima. Jak jste viděl ten zápas? Dobrý večer, tak první poločas si myslím, že naše hra nebyla dobrá, že jsme ztráceli lehké míče, nedařila se nám kombinace. Jestli to bylo nervozitou, nebo nedovedu si to vysvětlit, kluci strašně spěchali, místo trpělivé přípravné fáze jsme hodně balonu vyházeli. Naštěstí, že vlastně soupeřovou branku jsme ohrozili pouze ze střel ze střední vzdálenosti. Naštěstí Milan Heča tam tu největší šanci soupeře v prvním poločase zlikvidoval, to jsme měli štěstí. Ve druhém poločase už přeci jenom se naše hra trošku zlepšila a i přes ten obdržený gól potom po vystřídání si myslím, že jsme se dostávali víc do pokutového území a nakonec díky Tetehovi jsme dokázali si připravit pokutový kop a ten nám přinesl vítězství. Tady je otázka na Bořka Dočkala, který byl tady na tiskové konferenci před vámi, odehrál ve velkém tempu skoro celý zápas. Myslíte si, že to byl dneska jeho nejlepší zápas za tu dobu, co jste trenérem A týmu? Tak takhle se mě to těžko hodnotí, protože z té lavičky to člověk tolik nevidí. Já vždycky radši, než vynáším soudy nad výkony hráčů, tak se podívám na video, protože tam to vidíte v souvislostech vzhledem k prostoru a tak dále. Ale Určitě je důležitý v tom, že to mužstvo smeluje, hecuje, že drží tu partu, aby kluci celých 90 minut, nebo co je na hřišti, aby pracovali a v tom je strašně důležitý. Vy po nástupu k Ačku jste dal příležitost a začal jste sázet na hráče, kteří nebyli třeba tolik využívaní do té doby. Jmenovitě David Moberg Karlsson dnes dal gól, oba stopeři Štětina Hansko dnes zase odehráli dobrý zápas. Měl jste tu vizi, že právě oni můžou být krátkodobě nebo i v dlouhodobějším horizontu klíčovými hráči Sparty? Tak tu vizi jsem určitě neměl, ale vzhledem, jak v průběhu toho působení tady, že jo, měli jsme koronavir, takže jsme měli dostatek času ty hráče poznat a myslím si, že právě třeba Hany Hansko se Štětinou vytvořili dobrou dvojici, protože Hansko je vyloženě lídr. Jo? To je takový ten typ hráče, který je neformální lídr, který tím svým výkonem se stává lídrem, že ho všichni berou a on to na sebe vezme tu roli a plní skvěle, jo? Což je strašně důležitý. A kolem něj se vytvořila právě taková ta parta, která prostě táhne za jeden provaz a to si myslím, že je strašně důležitý. Trenére, je tady otázka od médií, jak jste viděl zákrok Martina Frýdka na Malinského, patrně na mysli ten, co šel hlavní rozhodčí Královec kontrolovat k videu, nakonec udělil Frýdkovi žlutou kartu. Tak když se podíváte, kde je lavička, kde se to stalo, tak jako z té lavičky jsem neviděl vůbec nic. My jsme právě vůbec nevěděli, já jsem se ptal, že my tam máme samozřejmě taky video, tak jsem se ptal Louky, co tam se stalo a taky nevěděl, protože to bylo tak rychlé, oni to ani snad neopakovali, já nevím. Říkám prostě, nevěděli, vůbec jsme nevěděli, o co jde.
Trenére, co může znamenat a znamená pro Spartu zisk trofeje po tak dlouhé době a jak dobrý pocit máte z toho, že pod návratem trofeje na Letnou je váš podpis? Tak já jsem říkal v rozhovoru, že si nepamatuju ty dvě vítězství jako hráč, už si nepamatuju, protože to je strašně dávno, tak jsem rád, že to dneska, že mi to kluci dneska připomněli, jak se slaví, takže to určitě jsem rád. Ale já si myslím, že to vítězství je strašně zavazující, protože doufám, že jsme se dostali na nějakou cestu, na které bychom chtěli zůstat, ale čeká nás ještě spousta práce, protože právě taková to utkání, jako dneska, ty, která se rozhodují v jednom, jo, během 90 minut nebo plus minus nějaké prodloužení, protože to, co nás bude třeba čekat v poháru, jak to teď vypadá, že se bude hrát na jeden zápas, tak ta vůle a ta síla toho mužstva se ukáže právě v takových těch situacích, kdy třeba se dostanete, že jsme dneska prohrávali, nakonec jsme to otočili, čili to je strašně důležitý pro to sebevědomí mužstva, aby si bylo vědomí, že prostě dokáže jít za svým cílem a dokáže tomu podřídit všechno. Trenére, nezvažoval jste v poločase v reakci na to, jak ta první půle vypadala, nějaké střídání, nějak vstoupit do utkání? A zároveň je tady otázka, jestli jste nepřemýšlel o stažení konkrétně Davida Moberga Carossona, který potom střelil ten kontaktní gól, nebo ten gól na 1-1? No, já takhle, samozřejmě, že jsme uvažovali, protože nebylo to dobré, ale uvažovali jsme o nasazení TTH, že přeci jenom jsme říkali, navíc po tom gólu, že jsme si říkali, že budou bude tam víc soubojů, jo, protože Liberec hraje na protiútok, že on obzvlášť švedlí, takže TTH v tom bude platnější. Takže z tohohle pohledu to přineslo nakonec úspěch. A tam bylo důležité, že jsme přehodili strany, že přeci jenom do té zuštěné obrany potom je lepší, když hraje levák zleva, pravák zprava. A jsem rád, že to Davidovi vyšlo, že vlastně dal vyrovnávací gól, což bylo strašně důležitý. A já jsem se ho ptal, jak na tom je, a on říkal, že už toho má dost, takže z toho důvodu prostě jsme ho pak i střídali. Poslední otázka, jak budete slavit, trenére? Až mě to dojde. Díky, děkujeme. Taky děkuju.